This world has been sundered by a tide of arcane energy. The winds of magic turned into a maelstrom. The Tome of Fate drew me north to find out why. It guided me to a distant fortress steeped in blood. A battle was fought there. Though long over, the spirits still lingered. In the shadow of a broken portal, the trail ended. It was here the Tome conversed with the dead. They told of Ursan, the bear god of Kislev, lost in darkness. A noble prince ventured to save him, yet he strayed from the path and was corrupted by chaos. Savior became executioner. A single shot, bound in faith forsaken, pierced Ursan's heart. And so the bear god roared. The tide that broke the world. Spirits, where lies Ursan now? Is he here, in the north? Is he alive? Wounded and dying. Embraced in shadow. What shadow? A demon's? A master of the dark. I knew who shackled the bear. Bellacor. Only a fool would challenge Bellacor. And yet, the power of a dying god, there is no greater prize. A mere drop of Ursan's blood would break my curse, ending my servitude to this accursed book. Free to profit from its secrets. But Ursan is locked in the Forge of Souls, deep in the realm of chaos. And I cannot enter this nightmarish domain. All routes have been sealed by the maelstrom. There must be a way. Ah, the tome unveils a spell to summon a portal. One to bypass the maelstrom and create a door into chaos. Knowledge to bargain, for I need an ally. One who is tempted by the power of the God Bear, and can withstand the horrors within. Nazdar, všichni tady Patragon, vítám vás u nové série. Konečně jste se dočkali, já jsem se dočkal. Dnešním dnem začínáme sérii tady z Total War, Warhammeru, trojky, která vyšla, a já doufám, že jste rádi, že i já teda vydám nějaký ty videa tady z této série. Omlouvám se teda za delší video, ale to video tam rozhodně muselo být a věřím, že každý si v tom videu našel to svoje. Už podle názvu jste si všimli, že my půjdeme vyzkoušet Kislev, který jsem si vždycky chtěl vyzkoušet a který prostě patří na novou sérii, a my si tady přečteme všechno, co potřebujeme, a pak se vrhneme do pokračování. Doufám, že se vám dnešní díl bude líbit a jdeme na to. Co pak tady máme? Kislev. Něco málo si tady přečteme, aby jsme byli malinko v obraze. Ještě jsem to nehrál, takže budu totální amatér. První díl samozřejmě bude takovej rozkoukávací a další díly pojedeme delší. Kislevské carství, známé jako Říše Ledové královny, je nejsevernější civilizace starého světa a také mocná a válkou řízená země. Její obyvatelé jsou soběstační válečníci, houževnatí jako vlci, udatní a odhodlaní bránit svou domovinu, neboť oni jsou obranou před hrůzami ze severu.
Kislev byl od svého založení pod neustálým útokem hord chaosu, což všichni dobře víte, že ten chaos si na něj vždycky rád smlsnul. Zasněžené tundře tamních nehostinných severních oblastí bojoval a umíral nespočet generací Kislevanů a jen díky těmto chrabrým válečníkům mohlo lidstvo na jihu skvétat. Schoulené ve svých teplých a bezpečných domovech, zatímco synové a dcery Kisleva bojovali do posledního dechu. Tak to je, většinou ten Kislev hned dostal. Takže taky docela dobrý. Domovina nashromáždí oddanost a použijí k povolání bohu Kislevu. Ty pak využijí ke získání stoupenců a zajištění své moci. Atamani jmenují Atamana, aby vládl některé z provincií a získají jedinečné výhody. A ledový trůn, cvič ledové plany taky, ale cvič ledové pany, to je asi lepší si myslím. A ledové čarodějnice, aby před naverbováním získali mocné vlastnosti. Máte tady máte tady možnosti, za který vůbec můžete hrát. Můžete si samozřejmě vybrat podle své libosti, podle chuti, ale já chci rozhodně tady Kislev, takže to nebudeme asi nějak zdržovat, vrhneme se na to, ať něco málo tady stihneme prozkoumat a snad se vám to bude líbit. Tak, Kislev, naše carevna Katarin, ledový dvůr, podrobnosti šlechtice, mapa, nastavení, věrnost nápovědy si dáme asi nižší, přijdeme na to, co máme dělat a co nemáme, časový limit si dáme třeba 40 minut, a všechno ostatní necháme, mapa, zajímavá, i tohle to je úplně jiný než v dvojce nebo jedničce, takže i tady se budu muset potom pořádně podívat, co to po mně chce. Podrobnosti, ale to mě zajímá. Vlivy působící na frakci, získaná oddanost, 10 z úspěšných akcí, hrdiny, ledové pany, vládnutí plus 6, úroveň hrdiny při naverbování plus 3 pro ledové pany, doba trvání výcviku ledového dvora je minus 2%, vliv šlechtice je nákaza minus 6, zdejší provincie, udržovací náklady minus 50% pro ledovou stráž a základní šance na selhání kouzla minus 50%. Máte tady potom ještě možnosti, je vyžadován herní úspěch, jasně, takže to potom snad získáme. Pak tady máme ještě Kostaltina, další postava, za kterou si případně můžeme někdy zahrát na Twitchi, ale my chceme tady tu krásnou ženu, za kterou si rozhodně věřím, že užijeme pořádně moc radosti a vtipů a hlavně kvality. Tak, spustíme kampaň. Těším se na to a uvidíme, jestli bude ještě nějaký video, popravdě nevím, ale rád bych vám dopřál ještě nějaký videjko, protože ty jsou úplně luxusní, mě se vždycky líbí takovýhle ty kratoučký dvouminutový videa, nebo i klidně delší, mě to nevadí. A jsem zvědavý, co nás čeká. Tak, těšil jsem se na tento den, že teda konečně Warhammer 3 vyšla. Tak snad to nějak nesprzním, snad to hned nepokazím za začátku, to by byl docela problém. Dáme si rozhodně pokračovat a máme tady ještě něco, takže si to krásně užijte. A nation in mourning. False news has arrived before me. They believe Ursun is already dead. My proposition will require a delicate touch. I speak the truth. Your god is not dead. He lies in the realm of chaos, a captive of the Shadow Lord. It is no lie. For one drop of Ursun's blood, I can help you save him. Choose your last words wisely, old man. To je hustý. Your bloodline, you and the bear are one. See past your grief. Search your heart. Ursun is alive.
speaks the truth. It cannot be! You dare cross the line! He speaks the truth! I'll scream! Silence! We have lost what is most precious. Many say I am at fault, that I no longer have the right to sit on this throne. So I stand. I stand with my people, all of you. And if it comes to it, I shall die with my people. We have been blinded by grief. Ursun lives, and while he fights to draw breath, we fight for him! For Ursun! For Kislev! For Ursun! For Kislev! For Ursun! Kislev! For Ursun! For Kislev! For Ursun! For Kislev! For Ursun! Kislev marches north into hell. Luxusní záležitost. Na tohle to jsem se těšil, sakra. The god bear of Kislev from the clutches of Belakor. After fraught bargaining, my price is agreed, and I will do all I can to guide the Kislevites to their lost god. Super. Come then, before I change my mind and cast you into the ice. Tak dělej. Your Highness, there are enemies close by that threaten your throne. If we are to save Ursun, they must be dealt with first. The Maelstrom has forced Northmen, worshippers of the Dark Powers, into Kislev lands. They have taken Gerslev. Slay the trespassers. These incursions and the endless winter have sown doubt in the subjects of your burgeoning reign. Followers of the Great Orthodoxy resent your rule. Pacify such malcontents through diplomatic means or martial might. Kostaltin, the supreme patriarch of Ursun's cult, is the instigator of this rebellious feeling. He must be dealt with. If left to fester, it shall cause a schism from which Kislev will never recover. Fortunately, there are allies to be found on our borders, to the west and south. Foster alliances with the Empire and those Kislevite tribes who have always been loyal to your bloodline. There is much to do, Your Highness, if the motherland is to be secured and your god saved. Let us begin. Začneme. Rozhodně začneme. Tak. Jak hrají? Můžete si to tady pročíst. My většinou tady to nečteme, což je taky možná moje slabost, ale ty videa jsou úžasný, já je mám strašně rád. Co jsem tak slyšel od Dogina, tak je to úplně něco jiného, než na co jsme zvyklí, takže zase v tom budu trošku plout, ale věřím, že se to časem pořádně naučím. Jasně, to už mě nezajímá. Tak, bojuji s nepřítelem. Asi si rovnou dáme nějakou bitku. Pokladnice plus 1000, oddanost plus 10 a hrdina naverbován Pana Mrazu Vichřice. Rozhodně chceme. Koukneme teď celkově na to, co tady je. Tak samozřejmě jste si mohli všimnout, že grafika vypadá úplně jinak, než jsme zvyklí. Vypadá to jinak než v dvojce. I tak ty města jsou si tady podobný. Samozřejmě tady většinou už chodili, vlastně kousek odsaď už chodili vlastně chaosáci, takže i to je tak trošku tady podle mě graficky jiný, ale s tím si tady rozhodně pohrajeme. Tak, co pak tady máme? Ledový dvůr. Než budeš moci kyslevskou kouzelnici navrbu a budeš jí muset poslat k výcviku na ledový dvůr. Při něm má každá kandidátka příležitost získat několik povahových vlastností. Dobře. Evidentně asi teď žádný dělat nemůžeme, nebo se tady můžeme vybrat. Na to přijdeme asi časem. Požaduje vyzkoumané technologie, jasně, chápu. A pak tady máme klasické technologie. Máte tady na výběr teda z mnoha teda věcí. Jako země, Kislev,
A další tyhle ty města, tak to je docela taky zajímavý, to taky nikdy nebylo. Do toho budu asi taky hodně čumět, jak to tady vůbec bude fungovat. A odemyká výcvikovou pozici u ledového dvora pro hrdinu typu ledová pana. To by bylo super. Takže na to se ještě podíváme. A pak tady máme klasický diplomaci, takže zase můžete uzavírat diplomacie, různé dohody, obchodní a tak dále. Takže by asi nebylo špatný za chvíli se na to podívat a s někým případně něco uzavřít. Ať máme lepší tady vztahy a případně ochranu. Už tady vidíme, že vlastně z říše tady máme Ostland, klasický Ostermark, Stirland, takže s nimi se pokusíme uzavřít nějakou dohodu. Že se na to podíváme za chvilku. Pak tady máme cíle. Bojuj s nepřítelem, no tak co jsou vlastně ty mise, podmínky vítězství. Máme tady hromadu věcí, které musíme zvládnout, teda vítězství v kampani Výheň duší a vítězství v kampani Dominance. No to nevím, jestli zrovna uspějeme, ale budeme rádi, když něco splníme. A co tady je dál? Události, klasika, šlechtici, provincie a známí frakce, chápu. Domovina, využij svoji oddanost ke vzývání domoviny ve jménu kyslevských bohů. Pomůže ti to tak udržet si přehled o počtu tvých stoupenců a porovnání se stoupenci nepřátelské frakce. Zajímavý. 5000 máme, 1175 za kolo. Wow. Koukám, že budeme moci tady hodně věcí postavit. Obrnění kosaři. Myslím si, že ty jednotky budou teda hodně krutý. Takže na to se taky těším. Rozhodně by bylo dobrý dát asi sem hned od začátku lovecký tábor. A nebylo by špatný sem dát... asi tohle. Zásoby při obraně plus 10 za kolo, přirozený ztráty, střelivo. To je docela dobrý. Vyšší města, to by bylo dobrý asi udělat hned, ať tady máme ochranu kdyby náhodou. A tohle nám dává náklad na verbování pro kosary a lehkou jízdu a příjmy ze statku. Takže bychom to udělali rovnou takhle, ať to máme pod kontrolou. Možná bychom se mohli dát i ty chaty, ať máme nějaký lepší jednotky. A jak vypadá naše armáda? Obrnění kosaři, obouruční zbraně, to mám rád. Wow, pár dobře, jak vypadá tato armáda. Myslím si, že bychom to rovnou mohli zkusit, aby jsme se na to podívali, jak to vypadá. Kdyby náhodou to řvalo, nebo byl nějaký problém, tak mi to rozhodně řekněte, ať to můžu poupravit. Já se asi schválně můžu podívat, jak to tady vypadá s tím zvukem. 68, tady to můžeme asi trošku snížit, efekty asi... dáme na 60, rozehraní dáme taky a hudbu asi necháme na těch 55, to si myslím, že tak akorát. Tak, když bych dal automat, vždycky nám to ukazovalo, kolik jednotek nám třeba padne, což asi vypadá, že tohleto bychom měli krásně zvládnout. Ztráty střední, terén tundra. A dáme si vybojovat první bitvu za naší tady krásnou carevnu. Jako graficky to vypadá hodně pěkně, budu si teda muset asi zvyknout, než se nějak zpamatuju, jak to vypadá, ale tohle vypadá hodně dobře. Ale my jsme zvědaví na ty jednotky, podíváme se na to, jak to vypadá, fakt pojedeme úplně důkladně a pomalu, aby jsme to viděli. Asi to bude i graficky hodně náročný. Tak, ukaž mi tu carevnu. Carevna vypadá docela dobře. Máme tady ještě nasměruj magii. A můžeme zahájit. Takže tady to asi zahájíme, ať mi to tady nepřekáží. Ale vypadá teda hodně dobře. Jak vypadají ty jednotky? Wow, tak to vypadá hodně dobře. Jo, oni mají průrazní zbraně pro boj zblízka, speciální střelní zbraně. Tak to vypadá hodně dobře. Tak tyhle vypadá ještě líp. S těma štítama. Mně to přijde na ty lidi docela až moc velký. A pak tady ledová stráž ještě. Tak to vypadá dobře. Mají krásný teda luky. Co ta jízda? A jo, to vypadá hodně dobře. A co je tohleto? Sněžní leopard. Wow, tak to vypadá hodně krutě.
Pá, hodně dobře. Dobrá tedy, takže se jdeme nějak tady rozmístit. Já bych to viděl, že ty stráže dáme prozatím asi dopředu. Ať něco málo skropěj a jsou dobrý i výhoda proti pěchotě, takže to se taky bude hodit. Vás bych dal takhle na ten střed. A tady obouručáky dáme na každou stranu, ať se taky předvedou chlapíci. Jízdu si dáme klasicky bokem. A leoparda, jak jsi na tom, zbroj 20, velení 58, což docela ujde. Útok zblízka 50, síla zbraně 218, to není tak marný úplně. I tak teda, nebo dáme ho trošku bokem. A naše tady carevna, dáme ji radši do zádu. Co ona tady vlastně má? Polibek ledové pany. Popálení mrazem. A pak tady má ještě vrstvu ledu. Rychlost minus 25% a rychlost čelního útoku 25%. Zasažené jednotky na zemi. Dobrá. Si chci schválně podívat, jak se ten leopard tady bude pohybovat. A jo. Dáme si je trošku bokem. Malinko se posuneme. Posouvá se to úplně stejně jako ve ostatních sériích, takže je to v klidu. Nemusím to tady zjišťovat, jak to tady funguje. A ona když se hejbe, tak tam má... Jo, tak to je dobrý. To je dobrý. Doufám, že nějaký ztráty budeme dělat. Jo, vypadá to dobře. Vypadá to hodně dobře. Byl jsem zvyklý teda z té dvojky, že to graficky vypadalo úplně jinak, ale... Nějaký ztráty teda pácháme. Docela velký ztráty. No se to nezdá. Schválně asi můžeme jít pomalinku dopředu. A s váma půjdu úplně kam pryč, ať mi to tady nesejmou. No nevím, proč zrovna jste šli takhle úplně blbě, ale to nevadí. Trošku ho tady zmrazíme, se neřekne. Tohle si vyzkoušíme, jak to vypadá. Hezky, hezky. Něco málo to pobylo, není to asi nic úplně top, ale ty přestaň tady kecat, laskavě, děkuji. Jo, tak tady pravou stranu jsme vyřešili krásně. Možná bychom rovnou tady ty lovce mohli tady zneškodnit. Jo, tohle je super, jak střílej. Tohle je hodně dobrý. Ono, až si do toho ještě víc dostanu, tak to bude vypadat teda ještě z mý strany lepší. Spíš ta naše carevna, jestli dokáže tady něco pobít. Jo, ona má špatnou zbroj, teda úplně ukrutnou. Takže radši půjdeme s ní kam pryč. My tady zase nesejmou. Půjdeme na blízko. Trošku ho zbrzdíme, ať nás tady uchylák nepronásleduje a jízdu využijeme tamhle na ty psy. A už se jim to prolomuje, takže tady to byla bitka jenom ukázková spíš a máme tady první výhru. Ale hezky to tady kropěj, hezky. Vypadá to, že jsou i dost přesný teda. My mají dostřel 160, což je hodně kvalitní, síla střelců 27, což není taky úplně špatný. A samozřejmě máte na pravý straně tu mapku, zase klasicky ty šipky a můžete si to stopnout kdykoliv chcete. Hrát znovu, to asi hrát nebudeme, to můžeme si nechat na jindy, je dobrý, že to tady je teda. Když pokazím nějakou bitku, tak to tam šoupnem. A dáme ukončit bitvu rovnou. Tak, ztráty měly 179, my 29. Málem jsem teda přišel o carevnu, což teda byste mi dali hned takhle ze začátku sežrat. Jak ji můžu dávat dopředu. S ní asi bojovat nebudeme, protože nemá téměř žádnou zbroj. Takže to bude spíš jako taková podporující pro tu armádu. A kdyby náhodou se to ještě sekalo, nebo to, tak mi taky samozřejmě napište. Myslíš, tak upravil. Ono to bude hodně náročný. Když jsem viděl, že to má asi 120 giga, tak to je masakr.
A pak asi toho rádce si dáme pryč. Získali jsme teda 5 tady oddanosti, což je taky slušný. Nějaký peníze. Pak tady máme popravit zajace, což vám teda pomůže k velení. Máte tady jednotky doplněny o 26%, to je pěkný. Dát zajecům milost, ale sníží nám to rychlost doplňování. A nebo můžeme obětovat zajece, což nám zvedne oddanost plus 8. To je taky docela dobrý. Získali jsme teda helmu sváru. To hned si tam určitě využijeme. A doplňovat asi nebudeme muset teď, když taky nám to dává. Dáme si oddanost. Armáda je kaput, my jsme splnili první úkol. Získali jsme litr, oddanost a panu. Tak to je dobrý, to je dobrý. Pana se vždycky hodí. A kde? Tady je. Evelina, no tak. Se ukáž, jak budeš kvalitní. Vyšli svého nového hrdinu, aby se připojil k tvé armádě. Získáme 500. Naverbuji tento počet nových jednotek. Získáme 500 a oddanost. Takže hned tě dáme do armády teda, jak oni chtějí. Budeme poslouchat. 500 je doma. Wow, tady je věcí zase. Tady máte rovno úkoly teda, jaký asi tady budeme moci mít. Jo, takhle dáme. Helma sváru se nám tam teda rovnou hodila, což je pěkný. A pomocníci, takže klasika. Je to teda úplně jiný teda než u dvojky, ale na to si zvykneme. Pohybový dosah většinou dávám teda hned ze začátku, ale myslím si, že bychom klidně mohli dát polybek tady ledové pany, když máme jeden bod. Takže to tam rovnou takhle plácnem. Ale jo, vypadá to dobře, vypadá to dobře. Ta helma sváru nám taky samozřejmě pomůže, ale zbroj 25 je hodně málo. Síla zbraně 300, takže s někým silnějším, s nějakým pořádným chlapem, tak asi tu ženu necháme vzadu. A dáme ji asi pro teď asi do města, mohli bychom něco naverbovat, si myslím. Kosaři kopí takovýhle obyčejný jednotky, jo, tak ty zatím nechceme teda. Počkáme si na to teda za ty dva kola, nebo dvě kola, aby jsme si potom mohli dát něco lepšího. A tohle město je zrovna věný. Jo, on ten Kislev je přímo takhle jako jedna provincie, jako jedno město prostě tady, takže tady můžeme rovnou dát nějaký příkazy. Příjmy ze všech budov, náklady na verbování, kapacita, anebo síla církve, šance na rozšiřování moru, to je taky docela slušný. Vládnutí, pohyboj dosah v kampani pro armády, jo, minus 20 pro armády, začínající své kolo v této oblasti zdejší armády nepřítele. To je taky docela slušný, ale my budeme hodně verbovat, takže zatím si dáme tohle. A nevím, jestli rovnou teda vzít to město. Já většinou čekám a pak to promarním, ale kosaři kopí, ty bych tam moc nedával. Jo, tam ta posádka je hodně malá, tam bychom klidně už mohli rovnou vlítnout a pak případně bychom mohli verbovat dál. Takže jdeme tam rovnou. Příštím kole se tam dostaneme a dali jsme postavit všechno, co jsme potřebovali, což je taky hodně dobrý. A dáme si tady rozhodně růst asi do začátku. A jo, dáme si růst prozatím. Ať se nám to tady rychleji co rozšiřuje. A jdeme na tu diplomaci, ta se vždycky hodí. Tak, koho tady máme? Ostland, ten by s náma teoreticky mohl dát nějakou... Jo, to je stejný jako v tom... Jako v Troj. Což jsem neměl vůbec rád teda. Takovouhle politiku. Vyhlásit válku, přidat se do války, platby, zrušit nějaký ty dohody, ty nechceme. Obrané spojenectví vojenský, obchodní dohodu bych chtěl, ale musel bych jim samozřejmě něco nabídnout, aby to teda měli, aby to byl nějaký klad k tomu. Jo, tak tohle to vůbec ne. Tohle je na prd, tohle je na prd. Vyrovnat nabídku, jo. Jo, musel bych to dát takhle, tvé nabídky, Tak to rozhodně nechcem. Yes. Obchodní dohoda. Tady to vypadá slušně. Asi nic jiného jim tam dávat nebudeme. Většinou jsme zvyklí, že z nich ještě vytáhneme peníze, ale tady to asi jaksi neklapne. Takže dáme předložit nabídku. Rovnou nám tady přijmuli teda obchodní dohodu, ta se vždycky hodí.
Zkusím ještě tady ty. Dohoda, no to by, dohodu bych zrovna nechtěl. Já bych chtěl obchodní dohodu, ale ta zase neklapne, zase bychom museli něco nabídnout, takže prozatím to necháme bejt. A bratrstvo medvěda. Obchodní dohodu my si prozatím asi vezmeme. Děkuji. A mám tady ještě... Enkláva družiny Kislev. Hezky. Obchodní dohodu. A nikdo jiný tady není, kdo by s náma mohl spolupracovat. Takže to necháme takto. Technologii jsme si teda udělali. Panu jsme si dali do armády. Něco jsme si dali postavit. My dáme ještě asi jeden tah a budeme pokračovat zase příště. Jak vypadá ta domovina? Získání podporovatele jeden při dosažení nové úrovni postavy. Růst 20 a rychlost zopování ztrát. My teda oddanosti máme dost. Ono zatím asi bych to jako nedával zbytečně. Si počkáme asi potom, až budeme potřebovat, ale rozhodně třeba i příjmy z obchodu by bylo super a příjmy ze všech budov plus 8%. Myslím si, že tady ten bůh se mi bude líbit asi nejvíc. Potom případně, když bychom bojovali, tak bychom to mohli změnit. Nevím, jak to teda funguje, když dáme jeden, tak máme vlastně trvání 10 kol, takže to budeme asi muset počkat, než se to dodělá, ale to zatím asi dávat nebudeme. Růst, rychlost doplňování. Vyzývej jednoho z bohů Kisleva a poskytuje požehnání napříč domovinou. Možná příštím kole bychom to tam mohli dát. Zatím máme tisícovku za kolo, my chceme dobít to město a to je náš tady dnešní cíl. Ale jo, vypadá to dobře, vypadá to hodně dobře. Jo, oni si tam naverbovali někoho, to se dalo čekat. A obsaď toto sídlo, už jdeme na to, neboj se, zase takový pokyn jsi mi dávat nemusel, ale bereme všechno. A asi tam zautočím, já jsem zvědavý, jestli máme šanci to teda dobít. Ztráty teda budou vyšší, ale my využijeme hodně střelecké jednotky a případně jízdu, takže toho bych se nebál. Dáme vybojovat bitvu, riskneme to. Bitva o Gerslev, hezky. Chlípníka musíme zabít hned, taky jsem zvědavý, jak vypadají ty města. Jo, koukám, že už tady máme nějaký novinky, které se nám nikdy neukazovaly. A i 500 jednotek plus tady chlípníka, takže snad to nebude žádný problém, ale asi možná přijdeme o dvě jednotky. Což asi takhle na začátku je to docela škoda, protože tyhle ty jednotky jsou hodně, hodně slušný a dobrý. A budeme přeci jen je asi verbovat v pozdější fázi. No nevadí, nevadí. Nasměřuj magii. Já jsem většinou tady to nedělal, protože většinou jsem měl spíš negativum než pozitivum. Takže dáme asi zahájit. A co je tohleto? Vedlejší zásobovací pozice. Jo, takhle to takhle značí jako ty jejich důležitý tady pozice. A jo, tohle vypadá taky dobře. Vypadá hodně dobře. No, my půjdeme asi z jedné strany. A rozdělování se tady moc nevyplatí, ale to taky vypadá skvěle. Tak, dáme střelce dopředu. Ať nám tam něco skropěj. Jo, v klidu. Co ta ženská, ta pana, jak je silná. Kouzelník. A ledový úlomky, to by taky mohlo být dobrý. To rozhodně použijeme a má tady... Určené bouře, bombardování, útok soustředění na středně velkou oblast. Dobrá. Bych s váma mohl využít někde jinde. Zkusíme je dát takhle do lesa. Zahájíme a zjistíme, kde jsou. Tak, trošku se posuneme. Ale teda vidět, že to je hodně teda na tu grafiku hodně
hodně silný, takže to budu muset potom poupravit. Zkusíme ty marodéry rovnou tady skropit. A vás si zatím nechám v lese, když o vás nevědí. Střílej, střílej. Zvědavě, jestli tam něco pobijeme. Aspoň tu morálku, ty marodéři měli vždycky slabou morálku, takže by se mohli zlomit. Jo, oni zdrhají, pacholci. A ty naháče bychom to mohli skropit takhle ze zádu. Tak, jdeme do nich. Nebudeme tady na nic čekat. Nádhera. Střílíme, střílíme. Super. Výhoda proti pěchotě. Já vás můžu už tak využít a vás, když ztratím, tak to nebude asi tolik bolet. Tak pojď, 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 pojď. No, moc to teda nezabijeme, ale já bych mohl tamhle na tu pravou stranu. Co tady mají nahoře? Kopiníci a marodéři, no tam to bude trošku bolet. Ale asi se vrhneme nejspíš tady na tu pravou stranu. Takže půjdeme na tu pravou stranu. Ta jízda bohužel mi tam bude teď k ničemu, ale to nevadí. Jo, my se tady nedostaneme. Jdeme s ním dopředu. Jdeme, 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 jdeme. Budeš muset asi trošku blíž, ale to nevadí. Helej, dej to tam. A jo. To bylo dobrý. Máme to zatím dobrý, jsem rád, že si mě nevšímají teda. Pojď blíž, Mezi tím krásně střílejte, zatím nemáme téměř žádný ztráty. Zkuste sejmout, Musíme to tam obsadit, uvidíme, co to udělá. Klíčová budova, jasně, věže, chápu. Ještě tady mají něco, co to je? Lovci. Jdeme trošku sem, tamhle ta jednotka už by měla padnout, má 45, jsou otřesený, úplně vyřízený. Takže klidně pojďte takhle na tu stranu. A vy pojďte klidně takhle sem dopředu trošku. Ještě to tam obsadit rychle. Tohle ještě asi nestihneme úplně na full, ale to nevadí. Jdeme do nich, nebudeme to protahovat. Co je tohle? Jo, oni mají taky barikády tady, hezky. Jo, tady taky barikáda, dobře. Trošku je tady zmrazíme, trošku je zbrzdíme. Ale ztráty budou velký teda. Bych tady rovnou použít. Běž, běž, běž do boje. Moc se toho neboj. Zkusíme rovnou tohle, jak funguje. Doufám, že mi to nezabije moje jednotky, ale snad by nemělo. Oh.
Samozřejmě, že mi to sejmulo i moje jednotky. Zbytečně tam nechoď, hele, to je zbytečný. Tady jsme trošku v obklíčení teda. Zkusíme přejet tady na druhou stranu. Jo, oni to přelejzají, jo. Tak tohle je třeba dobrý, to mi kolikrát chybilo teda v každé hře. Jo, tady jsou nějaký věže, dobře. Točí na tvoje šlechtice, jasně, tady jsou kopiníci, tam asi rozhodně nechcem. Já jsem tady trošku teda uvíznul. Projedete tam nebo neprojedete? Tak, zkuste to tam rozsekat, tady to doufám, že teda zničíme. Jsem zvědavý, jestli teda zvládneme pobít. Třeba bych s váma prchnul pryč, hele. Jedem. Barikády docela vydržej, co tady? Zvládáme ještě tak to opustit tady, nebo ne? Jeden pryč. Tak mi to tam nepadne. Jdeme. Pryč. Mazej pryč. Leoparde, sakra. Ten leopard se mi tam seknul, sakra. A budu muset klikat, aby přežil. To ztráty budeme mít teda brutální. Ale jo, tohle to je těžší, aspoň že je těžší to dobývání. Tamhle se vrátila další jednotka. Oni se budou vracet, pacholci. Počkej, já bych vás chtěl dát sem, abyste mohli střílet. A ty města vypadají fakt krásně. Ty už jsi tady, tebe jsem zachránil, to je hlavní. Ještě se vrátit zpátky, trošku to zrychlíme. Vypadá to, že půjdou teda z více stran. Kde mám vás tady, pojďte do zádu. Tohle jednotka vrátila se, že jo? No jasně. Tak my se je zbavíme jízdou. Střílej. Zkusíme tam něco hodit trošku. Tady bohužel teda skropíme i svoje jednotky, ale s tím se dalo počítat. Co tady to dává?
Žude viditelnost cíle, popálení, rychlost, kontakt popálení mrazem. Tak. Tak, jedeme dál. Trošku tě stáhnu do zádu, pro jistotu. Co tohle to? Asi to nedám z boku, sakra. A jo. Něco málo to udělalo, není to teda nic pořádného, ale co se dá dělat? Tak, super, tohle máme. Rovnou tady vyšleme dozad, aby nás tady neobklíčili. Jsem zvedavý, kolik nám tady to opadne. Wow, hezky, hezky. Sejměte toho chlípníka, máme vyhráno. Já tady koukám, že nám vlítli dozad. Už to tady podpořit na druhou stranu. Zkus tady dát tohle, to by nám taky mohlo pomoct. Aspoň malinko, sice sejmem tady trošku svoje, ale co se dá dělat? Paráda, tohle to máme. Vše rovnou pronásledovat. Paráda. Budeme teda se muset příště teda asi vrhnout na to, aby jsme ty zásobovací pozice zabrali. Tak. Ale nic nám nepadlo naštěstí. Ztráty teda jsme měli, ale my jsme už měli tu armádu trošku pobitou. A oni měli plný ty jednotky a hlavně než se zase v tom trošku zorientu, jak to tam mám zabírat nebo jak to tam mám ovládat, tak to chvilku potrvá, ale to nevadí, to nevadí. Hlavně jsme to dobili, máme první město, dá se říct. A asi do příště upravím trošku tu grafiku, protože to je fakt náročný teda, hodně náročný. Odměny, hele, oddanost 6, odměny 1299 a zkušenosti tady naše carevna 1580, to je slušný, nic nám neumřelo, to je taky hlavní. Obrana nakonec je padla, můj pane, osud přeživších je ve tvých rukou. Dobře, takže my tady máme buď srovnat se zemí, což se nevyplatí, nebo vyplenit, což se taky nevyplatí, vykrást, obsadit a obsadit. Dáme asi v klidu obsadit. Nepřítel byl zabit. Vlastnost absolutní vitalita, ta se hodí. Získali jsme teda 1520 oddanost, takže potom dáme domovinu. Frakce byla zničená, to je taky hlavní a pak se podíváme ještě, co můžeme tady stavět. Dobrá, tak já doufám teda, že se vám první díl líbil a omluvte samozřejmě moje chyby. Do příště to vylepšíme. Mějte se hezky a zase příště. Ahoj.